Krátce ze sportu. Pátý ročník běhu za břehem se konal v neděli 21. března. Na trati se sešlo 75 dospělých účastníků a 25 dětí. Závod startoval u Závřišského gymnázia. Na dospělé závodníky čekala 7-kilometrová trať směrem ke kasárnám, na hráz rybníka Oborníka, k bazénu na ulici Havlíčkovu směrem k Nemili a pak zpět do centra ke kulturnímu domu a gymnáziu. Děti závodili na více než 1,5-kilometrovém úseku. Absolutním vítězem se stal Jaroslav Žinčák ze Šumperka. V kategorii prcek obsadila první 4 pozice děvčata. Vítězství si odnesla Eva Planičková. Poprvé na umělé trávě bojovali hráči SK Sulko a dařilo se jim více než v předchozím týdnu. Závřiští nastoupili v neděli 21. března proti FC Dosta Bystrc Kníčky. V 63. minutě zajistil domácímu týmu vedení Daniel Balcár.